Hele, upřímně já vůbec nevím, já jsem byl letos hledat několikrát a našel jsem úplný hovno. Vždycky najdu prostě akorát nějaký mrtvý zvíře, na to mám jako docela štěstí, no. Jako vím, kde přímo se tady vyskytujou užovky docela hojně, ale letos jsem tam ještě nebyl. Tohle video mi tentokrát poslal Bury.